Krásný den. Dnes spolu budeme vyhánět to staré, budeme vyhánět lenost, budeme vyhánět pohodlnost, abychom si vytvořili prostor pro něco nové, pro něco, co bude zářit z nás a v nás. Pojďte se posadit, položte si dlaně na vaše kolena, klidně mohou být i směrem vzhůru, ke stropu, k obloze, záleží, kde sedíte. Zavřete si oči a na chviličku si věnujte pár nádechů, výdechů. Zkuste si všimnout vašich pocitů, vašich myšlenek, které k vám přicházejí. A zkuste je jenom na chviličku zapozorovat, jenom si říct si sami pro sebe. To je zajímavé, ale já to teď nechci, nepotřebuji rozebírat. A myšlenku posuňte dál. Hluboký nádech, hluboký výdech. Pojďte s nádechem vytáhnout paže vzhůru a ve výdechu klesněte do předklonu dlaněmi dolů. A půjdeme opakovat nádech, vytažení za pažema vzhůru, výdech, jenom se povolte v zádech, předklon. Ještě nádech, vytáhneme se. Výdech, jdeme dolů. Opět nádech, vytažení, protažení, otevření hrudníku. Výdech směrem dolů. Ještě jednou. Vytáhněte se, nadechněte se. A ve výdechu uvolněte vaše tělo. Pojďte se ještě protáhnout nahoru a jenom povolte vaše dlaně na kolena. Vezměte celý váš trup a půjdeme ho rozhýbat do strany. Jako kdybychom se tak jako rozvlnili až od kyčlí přes krční páteř. A zase pojďte tak se rozvolnit, jak vám to je příjemné. Ať v sobě nenecháváte nějakou starou zatuhlost, lenost, pohodlnost. Ať je ve vás pohyb, ať je ve vás změna. Pomalinku ten pohyb ustálíme zase na středu. Vytáhneme záda a půjdeme si proplést prsty na rukou a vložíme si dlaně za hlavu. A jenom otevřete váš hrudník lehce, pohled vzhůru a naplňte několika nádechy váš hrudník a výdechy ze sebe vypusťte právě to staré. Uvolníme paže a pomalu přejdeme na všechny 4 do pozice kočky. Nastavíme ramena, kolena a půjdeme vzít pravou nohu a protáhneme ji dozadu, zdvihneme ji ze země. Levá paže se protáhne dopředu. V nádechu půjde nožka doprava, paže doleva a ve výdechu zpět. Jenom kousíček, opět nádech a výdech zpět. Nádech, nožka doprava, naše paže doleva a zase zpět. Ještě pojďme. Držíme střed těla, bříško přitažené k páteři. A pustíme kolínko, dlaň do země. A půjdeme druhou stranu, takže levou nožku protáhneme dozadu, pravou paži dopředu a nádech. Paže půjde do strany, nožka do strany a výdech vracíme. A opět lehce od sebe a k sobě. V nádechu od sebe a výdech k sobě. Ještě pojďme. Pevný střed těla. Záda hezky protažená. A půjdeme pustit dlaň do země, kolínko do země. Jenom na chviličku klesneme dolů do pozice dítěte. Bychom mohli nechat chviličku jenom odpočinout tělo. A jdeme se vrátit na všechny 4 do pozice kočky. Půjdeme si opět protáhnout pravou nohu za sebe, ale tentokrát dáme špičku do země za levou nožku. A navíc tu levou nožku vytočíme špičkou doleva.
A poté vytáhneme pravou paži k obloze, ke stropu, záleží, kde cvičíte. A otevřeme hrudník. Trošku protlačíme pánev směrem dopředu. Můžeme i nadzdvihnout pravou nožku ze země. To už pracujeme více s rovnováhou. Další můžeme pokrčit pravé kolínko a pravou dlaní chytit pravý nárt. A otevíráme se, jako kdybychom chtěli ten hrudník natlačit nahoru. Aspoň pocitově. Pojďme pomalu tu nožku zase protáhnout, špičku zapíchneme do země a pravou paži protáhneme podél našeho pravého ucha. A stále otevíráme náš hrudník co nejvíc vzhůru. A pojďte ve výdechu povolit, vrátíme se na všechny 4. Vezmeme naše záda a na chviličku je nahrbíme, uvolníme hlavu a prodechneme to zakulacení v našich zádech. Vrátíme se na všechny 4 a jdeme druhou stranu, takže levou nožku protáhneme, zapíchneme špičku do země za pravou nožku, pravou špičku vytočíme doprava a levá paže stoupá nahoru. A zase chviličku jenom otevíráme, zkuste pánev tlačit směrem dopředu, otevírat se v hrudníku a pokud to půjde, zdvihněte levou nožku ze země, rovnoběžně se zemí. Opět chviličku držíme. Pokud můžeme, krčíme levé kolínko, levá dlaň chytá levý nárt a jako kdybychom ten hrudník chtěli otevřít až k obloze, až ke stropu. Držíme balanc. A pustíme levou nožku do země, zase jenom špičkou zapíchneme a vytáhneme se za tou levou paží podél ucha, podél naší hlavy. A nechte zase dýchat vaše tělo, otevírat ho, dělat prostor pro to nové. A vracíme se na všechny 4. Kočka. Opět zakulatíme záda, uvolníme hlavu, nadechneme, vydechneme a vrátíme se na všechny 4. Půjdeme do střechy pes hlavou dolů, prsty na nohou do země a vytáhneme náš zadeček vzhůru. Klidně si tam trošku pohoupejte v bocích, pokrčte kolínka tak, ať máte protažená záda, ať si na tu pozici trošku zvyknete. A pak vezmeme pravou nožku a půjdeme jí nadzdvihnout kousek nad zem. Vezmeme naše dlaně a začneme s nima ťapkat pomalu k té levé nožce, která zůstala na zemi. Až budeme blízko, tak zkusíme držet balanc, pravá nožka nad zemí, a odlepíme dlaně a spojíme je před naším hrudníkem. Budeme v rovnovážném bojovníkovi. Zadní nožka protažená, trup vytažený. A pojďme pomaličku ten trup zdvihat. Pravou nožku pokrčíme a přitáhneme ji před sebe. Opět hledáme balanc, díváme se do jednoho bodu. A pak tu pravou nožku vezmeme a jenom s ní uděláme krok směrem dopředu. Více nožky od sebe rozkročíme, pravá špička bude směrem dopředu, levá špička směrem do strany a jdeme rozpažit. Nožky protažené, pozice trojuhelníku. Vytáhneme se za pravou paží a ve výdechu spustíme paži na pravou nožku, levou paži vytáhneme nahoru ke stropu nebo k obloze. Představujeme si, že se opíráme o nějakou zeď a ještě tu levou paži zasuneme za naše bedra. Otevíráme se za tím levým ramenem směrem nahoru. Nezapomeňte dýchat. Pojďte se vytáhnout vzhůru do rozpažení a ve výdechu ukloníme k té zadní nožce s tím, že pravá paže se pokrčí, dlaň dáme za hlavu a budeme se vytahovat za pravým loktem směrem vzhůru. A opět budeme dýchat. Pojďme se vrátit, dáme dlaně do země a jdeme zpět. Dlaněmi
Zadní nožku protáhneme trošičku víc dozadu, přední nožka pokrčená a pojďme uvolnit záda. V pozici jezdce uvolněme klidně i krční páteř, pohoupejte si s ní, pusťte pánev směrem dolů do země. A pak se vrátíme do střechy, odkročíme zase zpět. Protažená záda, zpevníme střechu a poté půjdeme nadzdvihnout naši levou nožku ze země. Vezmeme dlaně a pomaličku s nima půjdeme ťapkat k té pravé nožce, držíme balanc. Odlepíme dlaně, spojíme je před naším hrudníkem, levá nožka stále protažená. Rovnovážný bojovník. Dýcháme v pozici. Pojďte se pomaličku trupem zdvihat, levou nožku krčíme, nepokládáme na zem, ale přitáhneme ji směrem dopředu před nás. Najdeme balanc a poté tou levou nožkou uděláme krok směrem dopředu a už jdeme nožky od sebe odtáhnout ještě dál. Levá špička dopředu, pravá špička směrem do strany doprava. S nádechem se vytáhneme za levou paží a výdech klesáme do trikonásany, pozice trojuhelníku. Vrchní pravou paži opět můžeme dát za naše záda, za naše bedra, abychom mohli ještě více otevřít pravé rameno vzhůru, otevírat hrudník do strany a dýchat. Pojďte pomaličku se s nádechem vytáhnout nahoru a výdech překlopíme úklon k zadní nožce. Levá paže se pokrčí, levý loket míří vzhůru. Dýcháme k našim levým žebrům pro jejich lepší protažení. Vracíme dlaně pomaličku na zem. Uvolníme koleno do země pravé a jsme opět v pozici jezdce, uvolníme záda. Povolíme hlavu a necháme pánev klesat dolů. Co nejvíce, abychom protáhli naši kyčel. Pojďte se pomalu vrátit na všechny 4 a poté přejdeme do pozice dítěte, abychom na chvíli uvolnili tělo. Dopřáli mu nádech, výdech. Povolíme napětí. Na chvíli zastavíme pohyby. Půjdeme si vzít dlaně, paže vytažené dopředu a dáme ty dlaně na konečky prstů. A poté rozvlníme náš trup ze strany na stranu. Hlava bude v protažení páteře, nebude na zemi. Může se také lehce vlnit ze strany na stranu. A přejdeme si na všechny 4 do kočky. Budeme přecházet do prkna, pravá levá nožka dozadu. Chviličku podržíme a budeme rozhýbávat páteř a posilovat. Ve výdechu pojďte do pozice střechy. S nádechem se vrátíme do prkna a výdech pustíme lehce pánev do takové pozice psa hlavou vzhůru. Nádech opět prkno, výdech bez hlavou dolů střecha. Střídáme nádech prkno, výdech bez hlavou vzhůru, špičky ale na zemi. Nádech prkno, výdech střecha. Nádech prkno, výdech bez hlavou vzhůru. Nádech prkno, výdech střecha bez hlavou dolů. Půjdeme zastavit ve střeše a pak klesneme dolů na naše kolena, dosedneme, zase na chviličku zastavíme, prodechneme naše tělo, vytažená páteř, přitahujeme bradu lehce ke krku, aby nám netrčela vpřed. A
a půjdeme se posadit na šířku naší podložky, abychom měli větší prostor. Nožky dáme od sebe, ale necháme je pokrčené. Narovnaná záda. Protáhneme se v páteři, nebudeme ji zakulacovat a dlaněmi se chytneme třeba až za nárty. A pohoupeme se lehce z jedné sedací kosti na druhou, abychom maličko protáhli naše kyčle. Budete cítit, jak se vám protahuje trošku i vnitřní strana vašich nohou. Jedna a druhá strana. Zastavíme a pravou nožku půjdeme protáhnout. My se teď budeme předklánět, ale nebudeme se předklánět k té pravé nožce, ale přímo mezi ty naše nožky. Pokud pravou dlaní dosáhneme až na špičku, klidně se chytneme až za špičku, ale nechceme vytahovat rameno z kloubu. Pomaličku klesáme a jako kdybychom hrudník vytahovali dopředu, neklesáme hrudníkem dolů, klesáme nejdříve pánví bříškem. Půjdeme se vrátit, pravou nožku zase pokrčíme a protáhneme levou. Půjdeme to stejné, opět půjdeme do předklonu, ale mezi naše nožky. A vnímáme i případné rozdíly, pravá, levá strana. Nikde se nepřepínáme, jdeme jenom tam, kam tělo může. Pojďme protáhnout obě dvě nožky a zase dlaněma se chytíme jenom tam, kde dosáhneme. Já si zaháknu palce na nohách, ale pokud tam nedosáhnete, chytněte se třeba u kolen. A jenom lehce tou pánví bříškem klesáme, zase nemusíme nikam extrémně dolů. Můžete na chvíli uvolnit hlavu a vrátíme se zpátky do sedu a přejdeme do vysokého kleku. Prsty na nohách zaboříme do země, kolena na šíři boků a nádech vytáhneme pravou paži nahoru a obloukem ji složíme na pravé patě. A pak vytáhneme levou paži vzhůru a protáhneme vzhůru. Otevřeme se v hrudníku, tlačíme pánev dopředu, neprohýbáme bedra nebo úplně minimálně. Povolíme pozici, na chviličku dlaně do země, uvolněte hlavu, klidně se tam na chvilinku povrťte, ať se ta pozice uvolní. A vracíme se zpátky vzhůru a půjdeme na druhou stranu, takže nádech, levá paže vzhůru a obloukem na levou patu, nádech, pravá paže vzhůru a my jdeme do záklonu. Záklon je především hrudní a chceme otevírat hrudník dopředu, ne ho otáčet do strany. A pojďte pomaličku uvolnit. Velbloud uštrásána, docela těžká pozice. Zase jenom do předklonu, do takové kočky uvolněné. A půjdeme na chvilinku dosednout, klidně jako na začátku. Zase si můžete zavřít oči, na chvíli sklidnit, jenom zapozorovat vaše pocity. Já se s vámi loučím a budu se těšit na další společné jógování. Namasté.